Vezmu si takovýhle světlo pod kapotu. Je to nějaký servisní, nebo já nevím, jak se to jmenuje, ale je to paráda, protože to je nějaká na pružiny. Takže se tam leze, já nevím, dvoumetrová kapota, nebo 1,68 m, nebo 1,98 m, nevím. A prostě na kapotu se to vleze. Je to nabíjecí. Tady je klasický konektor, nebo klasický, no, nějaký jack konektor, když to vytáhne, tak se to trošku smavne. Jo, to trošku rozsvítí. Malinko, to moc není vidět. A má to dva režimy svícení. Jeden, druhý. Má to takovouhle fičurovinu. Tady jsou tři nějaké magnety. Háček, je to nabor o stranách. Jo, super. Jo, že se to dá použít i samostatně. Pecka je tohle. Jestli s tím takhle můžu pohnout na každou stranu. Jo, když já udělám tohle. Tak vidím. Super. Mají to na cvaknutí. A jestli to sundá. A můžu si s tím hrát, co? Můžu si s tím hrát. Svítit. A toto je nějaký plastový, že se to, není to sklo, nerozbije se to lehce. Tady jsou nějaký měkký kravinky, aby to nepoškodilo tu kapotu. Já jsem původně jenom tady tohle. No, to svítí na pizzacu. Je to všude, ne tam, kde potřebuju. 1600, 1700. Paráda. Já jsem spokojen.